super pocit, že takový pocit, že něco asi děláte dobře v tom životě, nebo prostě jsem strašně rád, že se to líbí lidem. Je to příjemný, že když za vám někdo dojde a můžete udělat radost někomu tím, jenom že se mu podepíšete nebo že se s váma vyfotí. Bylo jich hodně. Měl jsem na to takový deníček svůj a tam byly všechny podpisy všech možných různých lidí, takže ale nevím, kde se poděl.